Já se jmenuji Zuzana Cyralová Petrofová, jsem pátá generace z rodiny Petrofů a momentálně vedu firmu. Firma byla založena v roce 1864 mým prapradědečkem, který se jmenoval Antonín Petrov. Máme zhruba 230 zaměstnanců v tuto chvíli, vyvážíme do celého světa, jsme exportní firma, takže pouze 10% tvoří tuzemský obchod, ale vlastně těch 90% od Asie přes Evropu až do Ameriky. Vyrábíme klavíry pianina, klavír má struny vodorovně, což umožňuje, že ten nástroj může být skoro až libovolně dlouhý. Vyrábíme 6 délek těch klavírů, teďka stojí u nejmenšího, ten má asi 1,60 m. Nejdelší klavír má koncertní do velkých sálů má ke 3 metrům. Druhý nástroj vyrábíme pianina. Pianina mají struny svisle. To jsou nástroje spíš do bytů, do škol a do tříd. Klienti jsou buď fyzické osoby, a to hráči, anebo řeknu bohatá klientela movitá, která si představuje nástroj podle svých představ. A pak jsou to školy. Školy, které berou nástroje pro své žáky, a nebo sály. A zapomněla jsem zmínit instituce, jako jsou filharmonie, divadla a kulturní domy. Na naše nástroje hrají například Paul McCartney, Jitka Folger-Franková, Antonio Formaro z Argentíny. Naše nástroje se také oblíbily v La Scale nebo v opeře v Sydney, ale mají je rádi i v Číně. Ročně vyrobíme v Hradci Králové do 2000 kusů pianin a klavíru dohromady. Což je nějaký roční obrat, loni to bylo 310 milionů korun, což byl náš dobrý rok. A najednou v lednu jsme zjistili, že v Číně je problém, že vlastně to zboží, které jsme tam navezli na čínský nový rok, že se neprodává, že tam běží nějaká jakási chřipka. A do toho přišla chřipka nebo koronavirus do Evropy. Zavřeli se další showroomy a prostě se to pěkně plynule dostalo i do Ameriky a do celého světa. No a naštěstí vláda teda přišla s některými nabídkami, jak pomoct podnikatelům, a jedno z toho byl COVID-2. A tak jsem si řekla, tak to je ta příležitost, kdy to můžeme s tou bankou vhodně nakombinovat, kdy vlastně nám pomůže ta podpora státu, nebudeme muset platit úroky, banka bude mít, dá se říct, jistý peníze, protože tam je garance státu, a nemuselo by to být riziko pro nikoho z nás. Podepsali jsme dvě smlouvy na 10 milionů korun, což byla zhruba půlka z toho, co jsme poptávali. První smlouva byla s naší financující bankou Raiffeisen a druhá byla s ČMZRB a vlastně během 3 dnů jsme měli peníze na účtě. Já jsem teda, musím říct, obdivovala ČMZRB, jak to zvládli, protože pro mě to vždycky byla jakoby menší banka, která měla určitý penzum jako těch produktů a teď do toho evidentně šlápli a museli, protože vlastně to dostali na krk, když to tak řeknu. A oni nám byli kruce, takže ještě v 10 hodin jsme prostě s jejich kolegami různě byli na drátě a prostě si říkali, co všecko do toho, do té žádosti máme dát, aby to bylo co nejrychlejší. No. Takže mají můj obdiv, jak se to zvládlo, a taky samozřejmě děkuju naší Rajivce, která nám s tím pomohla.